Zdravíčko dámy a pánové, dneska je ten den. Jedeme na Pluška, a.k.a. Pešek, takže... Tady mě nějaký pán něco napsal, parkuješ jak víš co, a je tam otazníček, takže mě pomožte vyluštit tento rebus, dámy a pánové. Jedeme dál, baby, takže jedeme do Káji. Let's go! Čo, to se tam rozbilo? Jedeme, baby! Sypí jméno do kalendáře. Budem na šlupky. Moudro dne? Ne. Máme tady více fanoušků na Pluška. Šimona, jaký máš zatím dojmy z Matěje Pluška? Děluju. Za hezký koncert. Užili jsme si to, udělej nám děti. Milujeme tě. Gang, gang. Vyzíme pičo, Matěj Plšek. Esquibritole. Esquibritole. Je to hezký ten západ. I say right foot creep, walking with that heater. Look around.